lidi, já jsem Adam a dneska vás naučím flourish, který se jmenuje šipka. Nemá jméno, ale David mu říká šipka, takže nazveme to šipka. A dává to smysl, protože v tenhle moment to vypadá úplně jako šipka, že jo? A můžeme jít na to teda. Začneme tak, že si vezmeme tak třetinu balíčku do tohoto gripu, to znamená ten roh, kde jsou indexy, držím palcem a prostředníčkem. A uděláme to, že odrifujeme půlku z tohoto balíčku a tu chytneme takhle palcem. Takže teďka ty vrchní dva balíčky budeme držet prostředníčkem tady na té straně od nás a palcem tady na té straně k nám. A teď nejtěžší část toho pohybu je právě ten opener. A to je, kdy to máte takhle rozprostřít. Ale časem přijdete na to, že čím rychleji to ujáte, tím je to jednodušší. Jediné, co se tam vlastně děje, je to, že já otočím tenhle balíček takhle ukazováčkem a tenhle tady ukazováčkem. Takže je to úplně zrcadlový pohyb vlastně. V obou rukách se děje to samo. Takže jak jsem říkal, ty balíčky se otáčí stejně, je to symetrický pohyb, ale ten rozdíl je akorát v tom, že tady levý ukazováček otáčí ten balíček na dlouhé hraně a pravý na krátké hraně. Ale vypadá to vlastně úplně stejně. Držím to v rohách palcema a tady i prostředníčkem a zároveň to otočím takhle ukazováčkema. A fakt čím pomalej to děláte, tím to jde hůř. Čím to zkusíte udělat rychleji, tím je menší šance, že ty karty nějak spadnou. Protože ty balíčky si zavazí u toho, jak se otáčí. A je celkem hodně složitý to otočit, takže vlastně ty dva balíčky se otočí úplně zároveň. Ale časem na to určitě přijdete. Není to nic jiného, než to, že ukazováčkama to otočíme takhle na prostředníčku. A teď jsme v této pozici, pozice a la šipka, kde vlastně ty dva balíčky držíme takhle přetočený a ukazováčky jsou natažený na té spodní straně a spojíme to tady do té šipky. Teď už ten flourish překvapivě ani není tak těžký, ale vypadá hodně efektně. Uděláme to, že ukazováčkama tenhle prostřední balíček takhle rozdělíme zhruba na polovinu z obou stran a prostě dáme ukazováčky od sebe. A tím, jak se začnou skrčovat, tak ty klouby ukazováčků přetočí tyhle ty dva balíčky takhle doprostřed. A teď máme takový Včko tady. A v každé ruce položený jeden balíček. Hezký je, že vlastně jsou úplně opačné ty balíčky. Tady je vlastně face down a face up a tady je to naopak. Takže je to taky taková symetrická pozice. Ještě jednou od začátku. Tyhle balíčky takhle přetočíme, spojíme do šipky, dáme ukazováčky k sobě, rozpůlíme tenhle balíček, skrčíme klouby a to tyhle dva balíčky takhle otočí. Teď těma balíčkama půjdeme takhle k sobě a u toho, jak jdeme k sobě, tak si palce prohodí pozice. To znamená, že pravý palec chytne levý balíček a levý chytne ten pravý. No, to vypadá možná složitě, ale není to tak těžký. Zase když to ujáte rychle, je to trošičku lehčí, než když to ujáte pomalej. Takhle se teda prohodí. A teď uděláme to, že pravý palec půjde proti směru hodinových ručiček a přetočí tenhle balíček takhle na ten druhý. To dám ještě jednou a pomalu. Tady se prohodí a pravý palec přehodí tento balíček takhle nahoru. Teď vlastně uděláme to samo, akorát s novým balíčkem, který oddělíme tady od toho balíčku s králem Károvým. Tenhle balíček takhle rozdělíme, zase jsou palce prohozený vlastně. Levý palec drží pravý balíček a pravý drží levý. A zase to přehodíme nahoru, ale s tím rozdílem, že teď nám tady přišel tenhle balíček, který takhle srovnáme ukazováčkem do toho původního balíčku a tohle přehodíme úplně stejně. Takže ještě jednou. Palce se vymění, přehodíme jeden balíček, tady rozdělíme další, ukazováčkem tenhle srovnáme a dáme ho takhle nahoru. Teď ujáme ještě jednou něco hodně podobného, ale místo toho, aby jsme oddělovali balíček tady, tak vezmeme ten spodní
A ještě předtím, než ho vezmete, tak ukazováčkem levé ruky ho takhle vlastně potlačíte směrem k vám. Jo, takže palce se prohodí, tenhle balíček přehodíme, rozdělíme další, tohle se sem prohodí, tenhle balíček takhle protlačíme, tenhle zase vezmeme ukazováčkem, tenhle zase přehodíme palcem nahoru, ale tentokrát tady ten spodní balíček. Šípku spojíme, prohodí se palce nahoru, tady ten nahoru. Protlačíme tenhle balíček sem, ukazováčkem vrátíme, dáme ho sem. A teď jenom, abyste to uzavřeli, jediné, co musíte udělat, je, že posunete tenhle balíček celou rukou takhle dolů a tenhle přehodíte na něj. A já většinou ještě dělám to, že takhle maličkem na to zatlačím a přitočím si to zpátky do ruky. Ukážu ještě jednou celý pomalu. Takže rozdělí se dva balíčky, otočí se ukazováčkama, spojí se do šipky, ukazováčky ji rozdělí, vyměníme palce, tenhle balíček dám nahoru, rozdělím další, připravím si tady ukazováček, tenhle se rovná, další balíček dám nahoru, levým ukazováčkem posunu tenhle balíček pod to, tohle se rovnám a zároveň tohle vrátím nahoru. Teď jenom s tímto balíčkem se jdu takhle dolů, tenhle přehodím a vrátím to zpátky do dealer scriptu. Určitě to na poprvé není extra jednoduchý flourish, budou tam takový hodně zásekový body, ale když to natrénujete, není to nic tak složitýho. A dá se pak krásně vyhrát s tou flow právě toho, jak tyhle balíčky spojujete. A myslím si, že to je hodně dobrý move. Doufám, že jste to pochopili. Když ne, tak si to přehrajte znova, pokud se vám ten flourish líbí. Určitě to není tak složitý.